Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Na dnešek jsem se těšil opravdu hodně dlouho a víte proč? Protože budeme otvírat dvě nejlepší čestky ze hry. Draft čestku a Legendary King's chest. Otázka tedy zní, která je lepší? Clash Royale. Čus lidi, ještě jednou vás vítám u dnešního videa. Jak už jsem říkal, dneska si otevřeme dvě superové čestky a otázka je, která je lepší. No, draft čestka má více karet, ale menší šanci na legendu, mezitím co Legendary King's chest má 100% šanci na legendu, ale zase méně karet. Takže myslím si, že to je na každém, aby posoudil, která je lepší, ale každopádně my si jdeme otevřít tu draft čestku. Byl jsem jako vždycky v Masteru, vyšpělal jsem se tam poslední den, takže jsem za to rád, vyresetovalo nás to na 4300, takže potom, co si ty čestky otevřeme, tak se pokusíme vypušovat třeba do nějakých top 100 jako minule a doufám, že se to tentokrát povede. Takže dost keců a jdeme si to otevřít a uvidíme, co padne. 5000 goldu, jako vždy se hodí, jeden epic, tak to je úžasný, vezmeme si Executionera, protože ho sbírám na level 7. Trochu si slomím zvuky, ale pokračujem. Pak tu máme Goblin Gang nebo Bombra. No za Bombra dostanu 500 goldu, takže asi si vezmu Bombra, proč ne? Pak tu máme Hoga nebo Zapis. Hog se hodí asi víc na donatování, takže si ho vezmu. A my nemáme opět legendu. Trochu jsem si to myslel od té doby, co padnul ten jeden epic, ale... Opět jsme měli asi 86% šanci na legendu, nebo 90%, já už fakt nevím, ale tohle mi snad super se dělá schválně, já fakt nechápu proč. Dobře, vezmeme si muškety a co bude našich 20 epiků, nebo kolik má padnout? 24, a myslím si, že si vezmu asi vičku, protože ji budu mít blíž levelu 7, teď bych ji mohl dát asi na level 6, takže budu mít blíž levelu 7. OK, no tak to bylo teda zklamání. Myslím si, že asi to přehodnotím, Legendary King's chest bude lepší, protože z ní padne ta legenda. A uvidíme. Podíváme se na to, co ještě teda mohlo padnout z té draft chestky. 251 karet, 25 epiků, 125 rarek, no. A z Legendary King's chest uvidíme, co padne právě teď. Tak jo, asi o trošku méně goldu. Giant. Vezmu si ho, protože z toho dostaneme goldy, jako vždycky. Díky. Flying Machine nebo Pets, je to asi úplně jedno, třeba Pets. Heal Spell nebo Goblin Hatka. Je to asi jedno, vezmu si Goblin Hatku. Kolektor nebo Mušketa, Mušketu mám radši, takže si ji vezmem. Oh, tady můžeme dostat zase spoustu goldů za toho Bumbra. Tak proč ne, to si vezmu rád. A pak tu máme Darkwince nebo Mirror, to je superový. Máme tady 23 Darkwinců, to si asi vezmu, protože Darkwince je teďka jedna z nejlepších karet, je v metě, takže pokud bych ho dostal na level 7, tak bych ho mohl začít hrát, což bych určitě chtěl. Tak jo, vezmu si ho. A pak tu máme konečně legendu, uvidíme, co nám padne. A Banditka nebo Graveyard, je to úplně jedno. Protože oboje už můžu na level 3. Banditku mám asi blíž, takže si ji vezmem a... Jo, budeme mít 10 ze 2, proč ne? Tak jo, mně se Legendary King's chest líbila víc než draft chestka. A samozřejmě pokud byste měli draft chestku z toho Ultimate Championu, tak byste měli lepší čestku než tohle. Ale když takhle porovnáváme draft chestku z Masteru a Legendary King's chest z Arény 12, no... Tak bohužel musím říct, že... Legendary King's chest je lepší, protože padla mi z ní legenda. Hajzlíci v draft chestce mi ji zase nedali. OK, a jako další máme Super Magical chest. Cože? Oh, tak zase docela nečekal. Ale proč ne? Rád si to vezmu. Vybereme si tady ještě naše výhry. Otevřem si free chestku. OK, Fireball, ten teďka sbírám, proč ne? Máme tady vlastně ještě clan chestku, takže tu si vezmem. Uvidíme, jestli náhodou nepadne legenda z ní. Furnace, Minioni, Goblin Gang, Archerky, proč ne? Kolektor, Epic. A yes, máme legendu z Clan Chesty, tak to je super. Aspoň nějak nám to dneska Supercell vynahradil. Tak co to bude?
Uvidíme. Ice Wizard, tak toho jsem si přál, protože můžeme ho dát na level 3. No tak to je super, ok, pěkný. Jsem moc rád. Takže na level 3 už nám zbývá fakt málo legend. Podíváme se na to, zbývá nám tady jeden log. Pak samozřejmě Magic Archer s Royal Ghostem, o těch nemluvím, ty se nepočítají, ty jsou nový legendy. Nightwitchka, Electro Wizard, Sparky a Mega Knight a Lava nám chybí, takže v podstatě 4 legendy nám chybí na level 3. Super, tak jo. Podíváme se, jaký jsme v ranku. Je tady hodně lidí samozřejmě na 4300. A jsme 105. Takže pokud dáme jeden battle, který vyhrajeme, tak nás to posune. Dámy a pánové, posune nás to dokonce. Tady jsou někde bublí lidi, takže předpokládám, že nás to hodí na 19. místo. Ok, jdem to zkusit, snad to vyhrajeme. Na začátku sezóny budou asi těžší oponenti, protože všichni budou pushovat nahoru. Ale zkusíme to a snad to vyjde líp než minulé. Tak jo, je to 12. Takže nemuselo by to být tak špatný. A počkáme si samozřejmě na jeho první krok. Ice Spirit, dobře, takže asi bude hrát Hoga. Předpokládám, nebo může hrát Mortar. To se ještě dozvíme. Nebo klidně X-Bow. Dobrý, asi sem dáme Gianta. A já předpokládám, ou, oh, tak tohle jsem nečekal. Dobrý, naštěstí Executioner netrefuje našeho Bombra. Když má Tornado, nevadí. Dáme takhle Mega Miniona dozadu. A pak si připravíme Elity na toho Executionera. A měli bychom to v pohodě skántrovat. Ou, oh, tak asi ne. Musíme sem dát něco proti tomu Mortaru. A až teď se máme ty Elity. Dobrý, Mortar byl měl ještě jednou střelit do toho Executionera a teďka máme tady docela velký push. Když on se s ním asi poradí. Má rychlej cycle deck. Uvidíme, jestli Elite dá nějaký ten hit. Ani jeden nestih, ale Mega Minion dá aspoň ty dva hity, takže super. Ubrali jsme mu skoro 1000 damage. Jenom dvěma hitama od Mega Miniona. To je superový. Napíše mu well played. A uvidíme, co bude jeho další krok. Teď máme krásný tornádo. Takže to hezky použijem. Super, aktivujeme si hlavní taverku. A toho Gianta bych si měl šetřit samozřejmě na ten Mortar, což taky uděláme, dáme sem Bombra, použil chytře na druhou stranu, aby mi ten push šel taky na druhou stranu. A teďka asi použije Tornado, předpokládám. Takže náš push nic moc neudělá, ale to nevadí. Počkáme si na ten Double Elixir, musíme zůstat v klidu a potom mu to můžem nandat, doufám. Napušovali jsme mu obě dvě strany. Počkáme, co se teďka udělá. Nedává mi moc na výběr, musím použít tady Executionera, Skarmu, všechno možný. Hog dá stejně jeden hit, ale to nevadí. Já myslím si, že je čas začít velký push odzadu. Chci se bojím toho Mortaru, ale risknu to a uvidíme. Tak jo, uvidíme, jestli to vyplatilo tady to. Bomber snad hitne i ten Mortar, super. No tak super to není. Mortar nám dá nějaký ten velký damage. Hodně velký damage. Sakra. A dobrý, zkusíme tady udělat, doufám, že nám projde ten Giant na té druhé straně. Má sice lock, nebo tornádo. Ale teďka Bomber bude hitovat do jeho taverky. A dali jsme mu hodně velký damage. Ale musíme se teďka soustředit na tu obranu, protože dva mortary a jsme v čoudu. Tady jsem teďka bohužel docela blbě, bohužel. A nevadí. Myslím si, že bude mít raketu, takže by bylo hloupý hlavně dát Executionera dozadu k taverce. Tak pokusíme se to tady nějak ubránit. Chceme, aby se ten mortar přeměřil na Executionera, takže jsem ho dal za Gianta. A tohle nevypadá vůbec špatně. Uvidíme, jak si poradí s naším pushem na obou stranách. Vím, že má toho hnusného Knighta. Musím se ho odtáhnout za taverku. Ale on má svoje tornádo. A vypadá to na těsnou remízu, dámy a pánové. Opravdu hodně těsnou. Protože já ho za 15 sekund nestihnu dodělat. O mě asi taky ne. Doufám tedy v to. Máme tady zap. A tohle byla velice těsná hra, vyrovnaná, musel jsem se soustředit.
Udělal bych jednu chybu a mohl jsem to lehce prohrát. Ale myslím si, že když jsme zůstali tak v té bitvě ještě o trošku díl, tak jsme to mohli vyhrát v pohodě. Nevadí, začali jsme remízou, to je pořád v pohodě. Jdeme do další bitvy a uvidíme, jestli si pušujeme do těch top 20. Začínám jedna bitva a jsme v top 20 v Česku. Takže to by bylo úžasný. Počkáme si zase našeho oponenta. To jsem udělal chytře, protože teďka budem doufám moc zničit taverku. Budu teďka riskovat, že nemá něco jako hordu. Zapneme mu tady to všechno, aby naše elity zabili jeho elity a zároveň jsme mu ubrali dva elixíry z toho kolektoru, takže super. Dáváme mu docela velký damage. Ale bude mít samozřejmě elixírovou výhodu. A zničili jsme mu skoro celou taverku. Napsal nám well played, takže mu poděkujem a uvidíme, jak se to vyvine. Má elity, což bude dobrá obraná karta proti nám. Možná bude hrát Golema nebo Royal Gianta. Něco takovýho si myslím. Teďka mu skantrujeme toho draka, hodím před to asi toho Gianta. Aby jsme mu dodělali tu taverku. Ale bojím se toho puše, co na nás zandá v overtimeu, nebo v double elixíru. Vypadá to fakt na toho Golema, protože má i Night Witch. Bohužel jeho elity zabili našeho executionera. A snad se s tím nějak poradíme. Máme tady Skarmu. Zap proti všemu. Dobrý, to jsme ještě nějak obránili. Night Witchka sice dá nějaký menší damage, ale pořád v pohodě. A bude to o tom udefovat toho Golema. Oh, vidíte tu elixírovou výhodu. Má tam dva elixír kolektory. Dokážem to udefovat nebo ne? To je otázka. Otázka je taky, na kterou stranu se rozhodne jít. A my půjdeme naproti. Naše nejsilnější kombo obraný je Executioner, Bomber a Tornado. To zabije v podstatě všechno, že pokud nám to on nestihne zabít dřív, tak bychom to měli udefovat. On by samozřejmě měl mít něco proti tomu, ale má Fireball. Ale misnul toho Bombera, což by mohlo být pro něj fakt špatný. Teďka použili Zap, takže můžeme použít naši Skarmu. A udefovali jsme to relativně dobře. Oponent udělal chybu, která ho podle mě bude stát výhru. A my bychom to měli vyhrát teďka. Omsníme se mu elitama. Dobrý. A možná zničíme i jeho druhou taverku. Tohle už bychom měli vyhrát. Doufám v to. Executionerové by měli zničit tu jeho taverku. Málem. Můžeme tam zkusit dát ještě bombra, třeba to hitne. Už to nestih, ale to nevadí, vyhráli jsme a tím pádem bychom se měli ale hodně, hodně posunout v tom žebříčku. Podíváme se na to. Tak jo, jak jsme na tom, samozřejmě ne v globalu, ale v lokalu jsme 11. v Česku, dámy a pánové, 11. v Česku. A pokud vyhrajeme ještě jednu bitvu, začínám jedna bitva, kdy dostaneme více jak 27 trofejí a budeme 4. v Česku, dámy a pánové, 4. v Česku. Tak jdem to zkusit a jo, nemyslím si, že bych teďka se mi to nějak extra podařilo, ale zkusíme to. Jde proti nám jenom 11, takže doufám, že budeme mít štěstí a ale mám maxní karty. Nevadí. Počkáme si, co udělá. No, možná se vyplatí začít. Počkáme si radši, co udělá. Bylo to teďka 2 za 2 elixíry, myslím. Takže to v podstatě jako by se nic nestalo. Tak jo, druhá minuta bude za chvíli tady. Pokud tam nic nepoloží, tak tam položím já Gianta. A jdeme na to. Tak co proti tomu bude dělat? Má 9 Inferno, ale já jsem si vyplatil ten zap. Proti jeho goblinům, takže to nevypadá nějak extra dobře. Ale i tak zkusíme se přesto dostat, dáme tady Skarmu. Bombra. Procyclovali jsme k našemu zapu, ten by nám měl hodně pomoct. Tady tornádnem princesku. Doufal jsem, že jí zabije ten bomber, ale nevadí i tak, dali jsme aspoň damage tý minion hordě.
Teď budu se použít Mega Miniona, takhle brzo. A dobrý, zabil princesku, ubrali jsme mu docela dost života a vypadá to zatím dost dobře. Musíme si hlavně šetřit ten zap na to Inferno Tower, jinak nemáme šanci projít přes jeho obranu. Použil Ice Wizarda, to bude zajímavý. Oh, a teďka tohle by mohla být velká chyba, dámy a pánové, tohle by mohla být velká chyba. Nechal jsem zaměřit X-Bow na naší taverku, ale v pohodě. Jak jsme to udefovali, zap stále máme na to jeho Inferno. On má ale princesku. Máme dalšího Gianta, cože? Cyklem nějak ultra rychle, dámy a pánové. Teď potřebujeme to tornádo. Bombra a tornádo rychle. Nevím, jestli dáme nějaký damage. Asi ne. Ej, to nevypadá zase tak dobře. Executioner proti všemu. Nevím, jestli si měl poradit docela dobře, ale musíme si momentálně šetřit toho Gianta na ten X-Bow. Nesmím dělat žádnou další chybu. Jinak to bude jistá prohra. Zap. Má sice Fireball, ale radši tam dám Bombra. Jenom pro jistotu, aby jsme ten X-Bow zničili. A jo, doufám, že nás neobcykluje. Máme Executionera sem. Oh, to možná byla chyba. Možná byla velká chyba. Zap na všechno. Oh, to bylo hodně těsný, dáme pánové. To bylo sakra hodně těsný. Měli jsme to ale stále udefovat. A vypadá to na další remízu. Push na začátku sezóny je vždycky těžký. Gianta si šetřím na ten X-Bow. Hop, je tady. Bomber. Executioner. Tornádo rychle. A mělo by to jít v pohodě. Remíza, OK, vezmu si ji, proč ne. Hlavně v klidu, počkáme si. OK, tohle byla docela nudná hra, museli jsme hlavně bránit. Na začátku to vypadalo, že bude mít šanci to vyhrát, ale ten X-Bow byl fakt dobrá obraná karta a nepodařilo se mi přes ní dostat víc jak jednou. Takže tohle byla další remíza, ale co se dá dělat, jdeme do poslední bitvy, doufám, že výherní a doufám, že to pušnem vysoko. Zase ten týpek má 4303. Takže pokud to porazíme, tak nám to přidá méně než 30. Ale to by nemělo vadit. Mám Mortar. Hnedka z začátku ho na mě tady vysolil. A já nemám nic moc, co bych udělal proti němu. Můžu akrát zapnout všechno. Ale dal nám z začátku docela velký damage. Ale já jsem s tím nemohl nic moc dělat. Neměl jsem Gianta na rotaci. A teďka opravdu nevím, co hrát. Mortar by ještě neměl mít. Ale má Hoga, zajímavé. Dáme sem Tornádo, Skarmu. Kvůli těm betům jsem ho nemohl přitáhnout na hlavní, což byla škoda. A teďka nebude mít Gianta proti jeho Mortaru, myslím si, že ho ale použije defenzivně. Jop. Myslím, jak jsem čekal. Zkusíme sem dát elity. Jeden by měl jít aspoň na tu hlavní taverku. Nebo vedlejší taverku. Musel použít raketu, teď jsem bohužel použil bombra, takže nebudu mít čas ten zap. Aspoň tak dáme nějaký menší damage, ale Mortar teďka se zaměří na naší taverku, pokud ho použije. Pokud bude mít dostatek elixíru. Dobrý, stihli jsme to. Máme na Gianta. Mortar nepoužil. A teď je otázka, co bude dělat. Oh, tak tohle jsem fakt nečekal, dám pánové. Tohle jsem fakt nečekal. Zajímavý push, ale vyšel mu, ubral nám hodně damage. Hraje i celkově zajímavý deck. Hoga s Mortarem, to se jen tak nevidí. Ale funguje mu to, takže proč ne? Teďka bude double elixir, takže zkusíme zandat velký push. A já si nemůžu dovolit dát ale Gianta někam dozadějiš, jinak by mohl dát ten Mortar. Zkusím tady vybětit raketu na naší taverku, aby to pak neměla ty elity. Executioner, zkus to,
Dobrý. Z těchto. Dobrý, teďka máme ty elity. Zap na všechno. Ty se beti přežijou stále. Ale elity dá nějaký damage, ale wow, udefoval to fakt úžasně. A vypadá to, že toto bude konec, dám panové. Toto bude konec, protože on má tu raketu. On nás uraketuje, kdy bude chtít. Když se mu zamane. Náš giant umře. Tornado nám asi už nepomůže. Ne, že by nám teďka nějak zázračně prošli elitní na jeho taverku, ale pochybuju, že se to stane. A tohle bude konec hry. Bohužel. Bylo to hodně těsný, ale viděli jste to, 200 života mu zbylo. Ajajaj. Nevadí, dostali jsme se do na 11. místo v Česku. Bylo to dobrý, teďka jsme sice klesli, ale nevadí. Jsme pořád 20. Nedává moc smysl. Ten pořadník teďka moc nefunguje, jak můžete vidět. Ale byli jsme předtím 11. a to si myslím, že to měřilo dobře. Takže já jsem s výsledkem docela spokojený. I s tím, že mi padly dneska dvě legendy. Jedna čekaná a jedna nečekaná. Takže jo, podle mě docela dobrý video, povedlo se to. A dejte mi vědět do komentářů, která čestka je podle vás lepší, jestli draft čestka, ale z Masteru, nebo Legendary King's Chest. A pokud se vám video líbilo, hoďte dolů like, můžete dát odběr, pokud jste nový, a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.